Fotbalové utkání, zvukový film nebo třeba první přelet přes Atlantik. To všechno byly inspirační zdroje skladatele Bohuslava Martinů. Já bych vám moc ráda představila tuhle knižní novinku, kterou vydalo nakladatelství Verzone. A autorkou je Veronika Bílková, která knihu napsala a ilustrovala. Moc mě zaujalo, že se věnovala velmi podobnému detektivnímu pátrání, které znám dobře z našeho kafkovského pátrání, takže Veronika zjišťovala co nejvíce informací o životním osudu Bohuslava Martinů, o tom, jak za války uprchl z Paříže, dostal se do Ameriky, o tom, jak jeho hudba zazněla v Carnegie Hall, hudba na počest vypáleným lidicím. Dozvíte se také to, že se setkal s Einsteinem, pro kterého složil hudbu, a spoustu dalších, myslím si, velmi zajímavých informací. Takže tahle knižní novinka už je v běžné distribuci a já si myslím, že jako za mě, já jsem asi nikdy nic takového neviděla, co by mě takhle pohltilo přes ty ilustrace. Takže vřele doporučuji.